Ahoj děti, podíváme se na stranu 4. Je opět nadepsaná obor velkých čísel od nuly po miliardy. Tak prohlédneme si úvodní žlutý rámeček, kde vidím číselnou osu, ale je zde nějaká změna od číselné osy na předešlé třetí stránce ta číselná osa byla pouze do 10 milionů, nyní je rozšířen ten číselný obor až do 100 milionů. Takže si musíme dát pozor na to, co znázorňují na téhle číselné ose jednotlivé čárky, jednotlivé dílky. Tak, nejdřív ty další čárky. Když je to do 100 milionů, tak ty další čárky jsou po 10 milionech. 10 milionů, 20 milionů, 30 milionů, 40 a mohu takhle pokračovat. 50, 60, 70, 80, 90, řekl jsem to zkráceně milionů. Krátká čárka bude po. Aha, jenom po milionech. 1, 2, 3, 4, 5. Čili tato krátká čárka znázorňuje na této číselné ose 5 milionů, druhá čárka za 20 milionů 22 milionů, jedna čárka před 40 milionů 39 milionů, jedna čárka za 60 milionů 61 milionů. Můžu to vzít z této strany. Osmá čárka za 70 milionů, 78 milionů, devátá čárka za 90 milionů, 96 milionů znázorněno. Takže jsme se zorientovali na téhle číselné ose, určitě to budeme ještě potřebovat na straně 4, a přejdeme, přejdeme na první cvičení, přečteme si zadání. Řekněte a napište. Které číslo je znázorněno na obrázku? Tak opět od předešlé stránky nám tady něco přibylo. A to, co nám tady přibylo, jsou nové šeky. Deseti milionové šeky. Ty jsou tady tři. Takže 10, 20, 30 milionů, ale pozor, je tady ještě jeden. Pouze milionový šek, no pouze. Takže 10, 20, 30, 31 milionů. Takže na ostatních řádech jsou nuly. Takže řády tisíců, stovky, desítky jednotky, Takže 31 milionů. Dával jsem si pozor, abych při zápisu tohoto čísla dělal mezery tady mezi miliony a 100 tisíci a mezi tisíce a stovkou. Jdeme dál. Tak, vezmeme to postupně. Co tady máme znázorněno? Začneme od milionů. 10 milionů a ještě 1 milion. To je 11 milionů. A teď už jsou tady cihličky. Takže 100 tisíc, 200 tisíc, 210 tisíc a dál už tady nemáme nic. Takže 11 milionů, 210 tisíc. No a teďka trošku zpomalím a vy, už si, vy, to, vy si to zkuste napsat to číslo. Tak já se podívám. Nejdřív jsou tady ty 10 miliony, 2, 21 milionů, ale pozor, chybí nám tady. Ano, 100 tisíce, takže tam bude nula, ale 10 tisíc je tady 1 a dál už tady nemáme nic. 21 milionů, 10 tisíc. Podíváme se na řešení. Výborně, máme vše správně. No a co byste teďka mohli udělat vy? K těm znázorněním, k těm šekům, k těm cihličkám a bankovkám, které máte z minulé stránky, si přidělejte bankovní šeky 10 milionů a můžete si skládat, znázorňovat podobné cifry, které potom budete zapisovat.